Já uma cena miniaturo. Opět i u tohle videa bych chtěl pozdravit pár lidí, a to konkrétně Saliho, Páju a Klárku. A poděkovat jim za to, že mě sledují a že mají zapnuté moje notifikace. A pokud chceš, abych ji právě tebe pozdravil v příštím videu, tak nezapomeň kliknout na odběr, hned vedle toho na zvoneček a napsat do komentářů hashtag je to tam. Ahoj, já jsem tam u dnešního videa a jestli spole na to tam mohli všimnout, tak dnešní video teda bude opět jakoby jiné. Bude teda jiné v tom, protože na mém kanále teda ještě nebylo a abyste teda viděli jakoby co je to za série, toto teda bude série Zkouším divné kombinace jídel a vím, že teda ta série jakoby už je docela stará, že teda ta série nebo teda ten koncept videí se asi začala natáčet tak před rokem a každý youtuber to prostě natáčela tak a já jsem to chtěl jakoby taky natočit. Jenomže za prvé nebyl čas a za druhé teda jakoby to natáčel prostě úplně každý na ten YouTube a měl tam prostě samé jakoby stejné suroviny a tak. No a teďkom jsem se teda rozhodl, že trošku jsem měl natáčet tyhle ty suroviny nebo tyhle ty kombinace, co vám tady dneska budu ukazovat, tak ještě nikdo ve videu neměl. Cože? Ano, jsem první, co tady tyhle ty suroviny ve videu bude mít a všechny tady tyhle ty ochutnávky nebo tyhle ty kombinace jsem našel buď na Pinterestu nebo různě na internetu, což jakoby jsem velmi rád, že tam jakoby nějaké ty kombinace byly. Jakoby koncept videa je úplně stejný, ale prostě suroviny mám jiné, takže tak. Tahle ta série nevím jakoby, jestli bude nějak dlouhá, tohle to zdá jakoby první díl, překvapivě, že jo. V dnešním videu vám teda ukážu 4 kombinace, které jakoby by mohly být dobré, ale nemusely být dobré. Ale myslím si, že některé nebudou dobré, nebo spíš jakoby některé budou tak hnusné, že jakoby ještě budu mít z toho trauma za rok, jo. Takže jakoby nevím. Takže já už se tam budu obkecovat nějaký u mě úplně zvykem a jdeme se zda na první kombinaci. Takže jako první kombinaci, kterou jsem tam našel na Pinterestu, myslím, tak je teda jabko se solí a pepřem. Ano, zní to jakoby docela takové, prostě jakoby slané jabko. Takže já myslím, jakoby, že to nebude tak strašné, jako když to nepřeženu samozřejmě s tou solí a pepřem. Ale jdeme to teda zkusit, mám tady ta jabko, mám tady i prkénko, na kterém si teda to jabko rozkrojíme. Takže tady mám teda připravené 2 kousky jabka a zkusíme to teda, já to jako trošku popepřím. Tak to. A teď jako trošku osolíme taky. Ježi, já se bojím zase. Takže. Máme teda opepřeno osoleno. Jako voní to pořád stejně jako jabko, na čuchačce to prostě nic nemění, jako na vůni, takhle. Děcka, držte mi palce, až to přežiju. Takže já to jdu zkusit. Ta 3, 2, 1, jo. Takže jdeme na to teda. Opravdě, jakoby ta chuť toho jablka přebyla tu sůl i ten pepř, jo. Že to tam jakoby to vždycky nešlo vůbec cítit. Zkusím to teda ještě jednou a dát tam toho trošku víc, aby to šlo jakoby fakt cítit, protože to jako bylo docela málo. Takže dáme tam trošku víc sole. Takže na tomhle druhém kousku teda bylo docela cítit jakoby docela hodně a jsem se jakoby docela zakutkal a ten první kousek jakoby byl docela dobrý, když jsem to nenatáhl hodně. Takže si to určitě zkuste a nedáme si tam toho hodně, protože jinak se zblázníte. Takže tak. Takže jako na druhou kombinaci teda budeme potřebovat tortily nebo wrapy, nebo jak se tomu říká, a zmrzlinu. Zmrzlinu mám teda v mražáku, takže si musím po ní dojít. A teďkom na internetu teda bylo ukázané jakoby bylo tam ukázané jakoby tortila a v tom byla jakoby zabalená ta zmrzlina. Bylo tam teda napsané jakoby mintová zmrzlina, jenomže ta se asi mazání podle mě neprodala. Jsem tam koupil nějakou lisko-oříškovou zmrzlinu. Takže teda rozbalím tu tortilu. No a tady teda taky můžete vidět, že jsem si kvůli jedné tortile musel kupovat celé balení. Takže jakoby toto video se ohromně vyplatí. Máme tady tortilu, je nějaká trošku šišatá, takže jako asi to reklamovat půjdu. A jakoby na obrázku je ta jakoby to kulatá a já jsem tam měl prostě jednu jakoby docela hodně šišatou, šlo by to nějak reklamovat. No jistě! A teďkom tady si nabereme trošku tak jakoby prostě normálně zmrzliny na tu tortilu, asi nějak tak. Trošku si tam jakoby rozprostřeme, aby jsme to neměli na jedné jakoby hromadě. Takže jak si teďko můžete a všemu, tak tam dát tu zmrzlinu, jestli to tady nějak vidíte. No a už se to teda začne jako pomalu topit, takže už to tady nějak zabalím. A jdeme to teda zkusit, jak to teda chutná, no. Máme tam teda zmrzlinová tortila.
a uvidíme tak, co by chutná, no, takže jdeme teda na to. Jakoby na obrázku, když jsem to viděl, tak jakoby se mi zbíhaly docela sliny. Takže uvidíme tak, jak to by chutná, jdeme na to. To jak se křením, tak to jakoby nemá nic společného s tím, jakoby, že to bylo nějak hnusné. Je to úplně jakoby výborné, chutná to jakoby taková ta hruska zmrzlina s takovým tím opatkem. Ale prostě jedna nevýhoda je v tom, že prostě, jelikož to je zmrzlina, když si to kousnete, tak vás jakoby začnou jakoby studět zuby. A jelikož mám zuby hodně citlivé, tak to není jakoby nic pro mě a je to úplně utrpení. Takže to tam byla druhá kombinace a teďkom ta se vrhneme na třetí a pro tuhle kombinaci ta se přesuneme do kuchyně. Takže jak se stát teďkom lepším, tak jsem se tam přesunul tady do kuchyně a to z toho důvodu, protože další ingredienci nebo další jakoby tu kombinaci budeme dělat tady a tahle ta kombinace, jakoby, jak jsem mi viděl, tak mě docela překvapila. A to z toho důvodu, jakoby já vám už tam řeknu, co to bude a bude to teda pizza s banánem. Ano, pizza s banánem a jakoby ten banán tam má sloužit jakoby místo ananasu. Koupil jsem jako nějakou pizzu, protože za 30 korun jste jako levnou, jo, nějakou salámovou, protože jsem si řekl, že ten banán jakoby nebude dávat úplně jakoby na tu celou pizzu a něco si jakoby s ním i pro sebe, že ano. Takže to asi nám rozbalíme, já si ještě vytáhnu plech, takže to mám jakoby na to dát, že ano. Takže mám tady připravený ten plech s tím pečícím papírem a teď si otevřeme nějak tu pizzu, jako já nevím ani, nebo dám tam asi takto, ne? A to by se spalilo, ale jakoby, jak se to otvírá? Jakoby prosím vás, kdo může dát sýr a na to potom až salám? Jako nedělat z toho nahoru naopak, jakoby než salám a potom sýr? Ježiš, mě by z toho jeblo. Teďkom si teda nakrájíme tady náš banán, takže jakoby já to dám asi tak jako na polovinu, protože já si jako, kdyby ta pizza byla náhle dobrá, tak si chci ještě dát jakoby, jo. Ochutnáme banán, jestli není zkažený. Dobrý. Takže dám ho třeba jako tak na polovinu prostě. Takže dáme ještě tady a tu půlku se nechám, jakoby kdyby to náhle bylo dobré, tak si to potom sním. Tak teďkom to teda šoupneme do té trouby na těch 200 stupňů na těch 12 až 15 minut. Jsem jakoby zvědavý, jestli to náhodou nespálím, protože já bez tak na to se zapomenu. Takže jakoby držte palce. Takže jsem teda zpátky na tomhle místě a jak jste tam mohli vidět, tak jakoby další pokrm je teda pizza s banánem. Ten banán jakoby je takový prostě vysušený a prostě nevypadá moc dobře a jsem tak zvědavý, jak to bude chutnat. Pánem bohem do toho teda. Je tady si řekl, jakoby okoušu to dobré a potom se vrnu na ten banán, takže jdem na to. Pizza je docela dobrá, když byla za 30 korun. Takže jdeme zále na to, právě jsem u banánu a jdeme teda okoušovat pizzu s banánem, takže jdem na to. To trošku připomíná sladkou pizzu, kde pak je Nutella a banán. Když tam jakoby ta Nutella není, ale pořád tam cítím. A ten banán, jakoby on nevoní, jakoby vůbec, ale když to jakoby prostě, když to sníte, tak to prostě jakoby cítíte ten banán a potom prostě ten ketchup a potom prostě ten salám a si tam jakoby bez tak ani není. Jakoby někomu to možná bude chutnat, ale mě to rozhodně nechutná a je to prostě takové divné. Jako poslední věc, kterou tady tam mám, tak je opět jakoby z internetu a jsou to teda chipsy, tatarka a ketchup. Tato kombinace by mohla být dobrá, protože když máte třeba jakoby zapečené brambory nebo prostě jakoby hranolky, tak si většinou k tomu dáváte ketchup nebo tatarku a tohle to jakoby je taky brambory jsou, ale jakoby zase na jiný způsob, takže by to mohlo být dobré. A tady mám teda zase nějaké chipsy, prostě úplně klasické za 10 korun z Lidlu nebo za kolik. A jakoby, myslím, že je úplně jedno, jaký chips jíte, je to úplně všechno stejné. Vezmeme si tam nějaký chips a ochutnáme to jakoby něco s ketchupem a ochutnáme to jakoby, jak to chutná, no. A jdeme tady na to. Jelikož já mám ketchup jakoby strašně rád a dávám si ho jakoby skoro ke všemu. Jakoby ke všemu ne, ale prostě k toastům, i když už jakoby v toastu je ketchup, tak si prostě dám k tomu ketchup ještě zvlášť. Tak mi to strašně chutná. A tohleto je strašně dobré. A teď jdeme ještě na druhý pokus a to je teda s tatarskou omáčkou. Tatarku jakoby, než bych ji nemal rád, ale moc jakoby v poslední době jakoby nemám, nemusím jít. A jdeme to teda ochutnat, takže to já takto naberu. Není to úplně jakoby úplně taková dokonalá chuť, ale není to úplně taková dokonalá chuť, ale s ketchupem si myslím, že to je jakoby lepší. A s tatarkou jakoby je to taky dobré, dá se to. Takže za mě už je teda palec nahoru. Takže to teda byla poslední kombinace tady tohle videa. Samé co mi v tomto videu tady dneska chutnalo, tak byly teda ty chipsy s tou tatarkou a s ketchupem, to bylo docela dobré.
a také mi docela chutnala jakoby ta zmrzlina té tortile, i když jakoby moje zuby to nesnášejí. A když jsem si dávala první pokus toho jablka s tou pepřem a s tou solí, tak to bylo taky docela dobře, až jakoby na ten druhý pokus, vypadá, jsem se docela zakašlal a bylo to docela hnusné. Tam mi to docela chutnalo a bylo to asi jakoby největší hnus tady v tom videu. No a to by tam bylo všechno tady k tomhle videu. Doufám, že se vám tady tahle ta série jakoby líbila, nebo jakoby ještě by mohlo být jakoby jeden díl, protože mám ještě pár surovin připravených. Jelikož jakoby v poslední době dáváte docela hodně lajků na moje videa, většinou jakoby tu hranici lajků, co tam dám, jakoby většinou jakoby splníte, tak jsem se tady rozhodl, že v dnešním videu dám po hodně dlouhé době zase vyšší jakoby hranici a dám tady hranici 30 lajků. Pokud se vám tady tento díl bude tady líbit a splníte hranici 30 lajků, tak když v budoucnu, nejspíš se až už příští rok bude ta další díl. No a už zase opět obkecávám, jak je u mě zvykem, takže to by tady bylo všechno tady tomhle videu. Pokud se vám tady líbilo, tak víte, co máte dělat a já se vám půjdu ještě příští týden u dalšího nového videa. Ahoj! Já myslím, že tohleto video bylo docela dobré. Trošku jsem se najedl, trošku jsem se poblil jakoby z něčeho, ale myslím, jakoby, že to šlo.